Feďoušek, a už se mnou zase nebavíš, viď, pacholíčku. No, co Maciku? Co Fedí? Feďoušek, ty už se mnou nemluvíš, pacholku. Alexinka, taky už se mnou se nebaví. No, taky už se mnou nebavíš, modlinka. Vidělky. No, prtíš na mě. Počkejte, teďka zarachtám. Hedík. Co má sakr? Co má sakr? Feďoušek. Má fouká vítr, viď? Kdo mi dá pacičku? Který chlapeček můj hodnej? No, kdo mi dá pacičku? Kdo mi dá? No, dává, je hodnej kluk můj. Ještě mi dej. Co pak? Lexinka štěká, Feďoušek půjde hlídat. Co, Macku? No, zlatý je kluk. Hodnej chlapeček. Pozor, jdeme hlídat. Kde je Feďánek? Kde je Fedík? Alexuška? Feďoušek je zlatý kluk. Co Feďánku? Co Fedík?